Máme tady další pakistánský Damašek. Tentokrát je to takový kratoučký lovecký, no řekněme drop point, i když ten náběh na klip tady taky je. No to máš tolik nesejde. Zvláštně řešená rukojeť. Z takový rastafariánský barvy trošku. Je to pracnější takhle rozkouskovat tu rukojeť a na druhou stranu ty menší kousky parohu budou stabilnější. Nebudou tak praskat a líp se asi vybírají. Možná z nějakých zbytků. Celkem výrazná záštita. Zvláštně žene ruku k čepeli na rukojeť. Ale ona bude asi u každého kusu trošku jiná. Je to takový. U těch damašků je to vždycky hodně o vzhledu. Kvůli té záštitě je i větší pouzdro.